Přátelé, druhý den na konferenci. Majamská policie tady má nějaký mobile comment, takže doufám, že jsme nic nestropili. Já jdu teďka na první přednášku, která začíná v 9.45 ukrajinského ministra pro digitální transformaci. Předpokládám, že to bude asi online spojený na Ukrajinu, takže jdu na to, se na to zvědavej. Jinak ta budova toho convention center je fakt obrovská. Nedokážu odhadnout, kolik tou budovou prošlo lidí, údajně teda vstupenek je prodaných nějakých 25 tisíc. Včera už to tady bylo docela crowded, ale ani tak si nemyslím, že by to naráželo na nějakou kapacitu té budovy, bylo to docela v pohodě. Už jsem si docela zvykl na to vlogování, že prostě takhle něco vykládám, lidi kolem mě chodí a on to hlavně nikdo neřeší, protože tady takových lidí víc z celého světa, ať už Američani, nebo skutečně jako z celé planety, kteří tady nějakým způsobem vlogují nebo dělají nějaký report, takže to, že tady teďka chodím a mluvím do telefonu, nikomu nepřijde divný. And so then what's next? Well, I can hold gold, but I have to hold gold in my own safe because the UK just seized $2 billion worth of gold from Venezuela. For the greatest sound money, the greatest savings technology that has ever existed, please, please, please don't trade Bitcoin. Buy, hold, never sell, and you will do well, I promise. Price signals or grid operator requests. They can curtail their usage at a moment's notice, and they can do this in a much more efficient and complete way than other industrial loads. Přátelé, tady na mining stage má být za chviličku nějaký announcement blog streamu, který bude uvádět přímo Adam Beck, což je mimochodem jeden z kandidátů na Satoshiho. A já si to teda nemyslím a jako nemyslí si to většina lidí, ale pravda je, že to je jedna z takových těch jako bitcoinových legend. So the previous panel was kind of a queue up for what I'm going to talk about briefly today, which is the solar and battery mining. Zero emission average is about 80%, generally increasing over time. We have multiple sites, two here, Montreal, Canada, Georgia in the US, and we're also in Texas now, expanding there. Přátelé, a tady na pódiu Bitcoin magazínu se, pokud vím, teďka chystá třeba mimo jiné Jimmy Song, který je úplně vpravo. Hele, mám takovej rychlej poznatek, doufám, že mě uslyšíte. Když to tady všechno vidím, kolik tady toho je, a prostě já nevím, už jenom tohle, ten velký barák, 25 tisíc lidí, a kolik je tady věnovaného času třeba jako miningu, různým tématům kolem Bitcoinu. Přátelé, Bitcoin už nikam nepůjde. Ten už tady s náma zůstane. V tom je prostě tolik inovace, tolik peněz, tolik lidí. Vůbec bych se nebál, že by ta věc mohla jít na nulu. Jako po tom, co já jsem tady viděl, tak o Bitcoin rozhodně nemám strach. O shitcoiny? To je úplně jiná story. Jinak taky celkovej pocit z toho je, že většina lidí, co jsou tady, jsou podle mě rozhodně Bitcoin maximalisti, nebo je to vidět tak, že v okamžiku, kdy na té prezentaci zmíní někdo nějaký jiný projekt, tak se třeba bučí, nebo mu to prostě dají řádně sežrat v okamžiku, kdy začne mluvit o nějakých NFTčkách nebo o jiným bullshitu. Takže jo, tohle to je jako hodně, hodně maximalistická konference. A kdyby vás zajímalo, tady funguje jídlo, tak je tady obrovský food court, na kterém se nají samozřejmě spousta lidí a vyberete si tady v podstatě cokoliv, co vám chutná. Jsou tady burgery, sushi, tacos a nějaký čínský věci, prostě víceméně všechno možný.
A kdyby vám tohle nestačilo, tak můžete kdykoliv jít ven, kde stojí asi 5 různých food trucků, kde jsou zase burgery, tacos, nějaký barbecue americký. Takže bych řekl, že tady si skutečně každý vybere. Together we built an industry from nothing to one with over 100 million users. And that's something to be proud of. We believe that Bitcoin is a tool for empowering individuals to take control of one of the most important aspects of their life, their finances. Some of the trucker protest activity was financed through Bitcoin donations, and the government went after the Bitcoin purveyors, and they vigilated. Those bureaucrats in Brussels are just too far away from us, and I think that's exactly right. Přátelé, třetí den konference, to už je tady v podstatě jenom takovej hudební festival, nebo jenom, tady vlastně jako jede několik stagí, večer má hrát třeba Deadmau5, takže tady je ta venkovní Satoshi stage, vevnitř potom jsou udělány další stage, takže já to teďka půjdu mrknout, je asi 11:30, já jsem dopoledne se byl tak lehce vyčilovat u bazénu, protože jsem na to teďka v podstatě neměl čas. No a ještě to tady oblídnu, podívám se, co se tady všechno děje dneska ještě, jestli ještě jde třeba to expo a tak, ale jinak to vypadá, že dneska už je to tady spíš v duchu nějaké zábavy a muziky. Tady vevnitř jsem si hned všiml nějaké fronty a je to fronta na podpis. Stojí tady vepředu Saifedean Ammous a podepisuje svoje knížky, hlavně tu novou o Fiatu. No vzhledem k tomu, že je těch asi 12 hodin, tak ta party byla ještě poměrně mrtvá, takže já se jdu ještě podívat do expo haly, která ještě celá funguje, respektive všechny stánky tady ještě jsou, lidi je tady daleko míň, takže já jdu teďka najít kluky. Tak to je nová mašina, co máme, jmenuje se Ultra, jo, má to dvě Ultra a je zajímavá tím, že je malá, ale obousměrná, jo, že teď vlastně vám nemůžu ukázat, co tam je vevnitř, protože to uvidí fakt všichni, ale je teda obousměrná, že tam můžeš strčit cash, dostaneš krypto, nebo pošleš krypto, dostaneš cash, máme lightning, všechno, co mají ty ostatní naše mašiny, jak to má. Get down on the car.
nějaký manévr. Přátelé, dneska poslední den v Americe, já se tady teďka balím, za chvilku mám checkout, ještě pojedeme předtím, než poletíme domů, protože nám to letí až v 7 večer, tak pojedeme do takového nákupního centra, do takového mallu, do Dolphin Mallu, tam možná ještě něco pokoupíme, každopádně jsem vám chtěl ještě ukázat tady jednu takovou hodně americkou věc. Hele, Holy Bible jsem čekal, ale The Book of Mormon úplně ne, no. Hello, would you like to change religions? I have a free book written by Jesus! Takže, já to tady dobalím, už to skoro mám všechno, a počkám na kulky, než přijedou autem a pojedem do Dolphin Mallu. Na boarding do Mnichova. Přátelé, my jsme před chvílí přistáli v Mnichově. Let byl dlouhý, ale pravda trošku kratší, než když letíte do Miami. Do Miami to trvá nějakých asi 10,5 hodiny. Zpátky jsme letěli jenom něco přes 8 hodin. Takže docela dobrý, my jsme to stejně prospali. No a teď už nás jenom čeká cesta zpátky do Prahy a jsme doma. Přátelé, Praha, letiště, úspěšně jsme dorazili, takže výlet do Miami je za námi a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa.